Dobrý den, vážení diváci Kuchyně Lidl. V dnešním receptu si společně připravíme francouzské brambory zapečené se sýrem brie. Začneme tím, že si brambory poklademe na dno zapékací misky. Můžeme samozřejmě použít i nějaký pekáček. Já tady mám tady tu skleněnou misku a můžete vidět, že pracuju s bramborama, které jsou nakrájen na tenký plátky. Jsou syrový a dokonce neloupan. Já jsem je akorát dobře omyl a nakrájel na tenký plátky. Každý si francouzské brambory dělá vlastně podle svého a já budu rád, když oceníte ten recept, který vám dneska ukážu já. Je docela důležité ty jednotlivé vrstvy průběžně kořenit. Sůl a pepř. Teďko přijde mleté maso, syrové, které jednoduše rozprostřu po té první vrstvě brambor. Mám tady také slaninu na nudličky. Opět okořením. Cibuli. A vajíčko vařené na tvrdo, nakrájené na plátky. Vajíčka posolíme. A nahoru přijdou opět brambory. A samozřejmě i brambory musím okořenit. A teď už to přichází, přátelé. Troubu mám rozehřátou na 180 stupňů. A takhle připravené brambory peču 50 minut. To je ten první krok. Po 50 minutách pečení brambory vyndáme z trouby a ještě zalijeme zálivkou a obložíme sýrem. Zálivku si připravíme z rošlehaných vajec a smetany. Samozřejmě musíme také trochu okořenit. Zálivku si dám stranou a brambory obložím sýrem brie, nakrájeným na plátky. Brie je sýr, který má takový větší formát. Tady to je dokonce malé brie. Standardně bývá o mnoho větší, ale kdybyste neměli, tak můžete klidně použít třeba camembert, což je také sýr s bílou plísní a typově hodně podobný. A takhle připravené francouzské brambory přelijeme zálivkou. A dopékáme v předehřáté troubě ještě 30 minut. Jak můžete vidět, přátelé, já tady mám hotové pečené francouzské brambory. Po upečení je dobré je nechat ještě takových 15-20 minut trošku sesednout, abychom si na nich mohli správně pochutnat. Jako přílohu většinou dáváme marinovanou nebo nakládanou červenou řepu a nakládané okurky. Moc děkuji za pozornost, mějte se krásně a přeju vám dobrou chuť.